Počala jste si peníze, tak koukejte splácet. Rozmyslel jste si to dobře? Tak nezbylo. Lea navrhuje, abych adoptoval Gituli. Nemůžete odjet. Zbláznila ses? To ti nikdy nedovolím. To bylo fér, že jsem prakticky vyrůstal bez mámy? Vzala by si mě za muže. Já jsem proti. Já myslím, že jsi gynekolog. Ale za mladé, já jsem býval DJ. Těšte se na premiérové díly Ordinace v růžové zahradě 2.